черт за ногу! Я ж рыбак! Думал, тут клюет! Zdarec lidičky, a zdravím a vítám vás u Metra Last Light. Obnovuju tuto sérii, protože už jsem... Beč už ty chlape bídná. Obnovuji tuto sérii, protože jsem už mě dostal strašnou chuť na nějakou takovouhle střílečku. A proto jí to tady takhle obnovíme si to, pokud o to bude zájem, a rád bych to tedy dohrál, protože... to není dobrý. Dělej asi Ečko, jo. Ačkej rychle Ečko. Masakr hned na začátku. Píchni ho tak, píchni, ano. Dobře, super. Pora zvaliť odsud. Také těle. Mohu převrnout. Co je? Получайте гниды. Ne, ona vyjde. Tam tlumení. Aha, jasně. Brokovnice tlumičem. Jasně. Dobrý, co to po mně plive, sračky. Sakra. Já to jsem netrefil. Ečko. Uhuhuhu, masakr tohle. To je návrat, jak má být. Jelej. Tak, a teď jsme bezpečí? Co je? Můžu chamačky Ečko, dělej. Dobrý, jsme zase na místě. Fajn. Jo, tyhle, já můžu házet granáty vlastně. Moment, co tady máme? Ty pískle, co na mě? Dobře, budeme házet granátky, když tak u nich. Zase jsem ho netrefil. Mačkám schválně, mám teda brokovnici schválně z jednoho vrstvy hrůru, protože... sakra, tady budu muset asi... Jak jsem ho teď musel trefit, ale... Dobře, vezmu to jinak. Tohle ne. Podej krabici, Arťo. A zvládni to. Bo on to bude asi... Jo, aha. Pan je kutil. Arťo, a teď to hodně rychle zahoď. Takže ten kutil je fakt magor. Hele. Tohle se říká správná tsunami. Drž se, Arťo. Hezky, dobře, drž se, Arťo, výborně. Ráda. OK. To je vše, přátelé? Doufám, že jo. Očividně asi ne. To bude úžasná, to je perfektně udělaný. Ježíš, mě to tak dobrý. Proč já jsem to nedotočil vlastně? Jinak dneska jsem chtěl zase natočit Battlefield 4. Open betu,
Ale bohužel teď z nějakého důvodu vyšel nějaký nový patch, či co to bylo. Já jsem to nepřečet, to prkínka, to je jedno. Vyšel nějaký nový patch. No, čekám, až do keca. No jak tě městná rybka? Pravda si poťažky. Místní rybka. Видать, плыл кто-то до нас. Раздразнил их. Открывай! Рыбаки пришли! Вижу, вижу. А это еще кто? Да вот в туннеле парня подобрал. Что, бросить его там надо было, что ли? Тоже мне, блин, мать Тереза. Может, ты его еще грудью покормишь? Сначала двое красных, теперь этот. А ты им тут то подними решетку. To si nevím, že bys chtěl holku, to každopádně. Semenovič, z tebe až pesok už sypice, ty čo? Semenovič. Ty rešetku lepší opustí. A to sečas, jak zaplivet čeho, takda točno bude tebe baba. S kosou. Buď spok. Semenovič. Semenovič. Dobré, dobré. A nie tu ulova. Sami jeli nogi unesli. Jestli by nie ten parень, už neznaju. Дошел бы сюда. Кстати, боцман, зовут моего спасителя Артем. Здорово, Артем. Спасибо за подмогу. Так что там у вас приключилось? Да вши переростки эти якорем в глотку прямо лютовали. До развилки только дошли, они как накинутся. Пардон. Не разорвали. Какая муха их. А, ну так это... Поэтому самому туннелю красные на стрелку с бандитами прибыли. Вот они зверье и раздраконили. А, вот оно что! Артём, ты, я вижу, парень толковый, так что скажу прямо. Да, на Венеции полно бандитов. Они грабят, убивают, но в тоннелях. А здесь они держатся в рамках. Так что не лезь на рожон, мне разборки не нужны. Так, супер. Ано, я сам закончил. Йо, то в Battlefield 4. Dneska jsem, nebo včera vyšel nějaký patch, nebo co to bylo, a ona tam Battlefield mi po nějaký chvilce padne normálně, takže bohužel, bohužel zatím to nebudu řešit. A nechci to zase nějak extra stříhat, takže uvidíme, no, uvidíme, jestli se to nějak nespraví, no. Určitě pomůžu srovnat pár úků, není problém. Tak oni сейчас чуть ли не все на сухом складе, Босман, ну ей богу, ну самое же время. Приходи добери тепленькими. Мы вдвоем. Я тебе уже говорил, и еще раз скажу. Нет, мне тут твои авантюры без надобности. Ты меня понял? Просим. Да понял, я забить понял. Никого. Все, я пошел. Давай. Эх, знал бы ты, как они меня достали. Так, а что вам делать? Добре. А что там у тебя? Классика. А, пойдем. Ну, ясно, я слышал на каком концерте. Tak, musíme koupit zásoby každopádně. Asi, počítám. Nuka, daj projeti. Ten tak dobře vzdal už. Hej, bere ti. To je strašně deprimující tady to, jak ty děti. A tady to hrozně. O, oh, podívejte se, ty ono, to je úplně šílený. Já nevím, mě tady to hrozně vadí, když vidím trpět děti. Aha. Черная обезьяна, типа гвоздь программы, ночной ужас. Вроде мелкий такой, доходя, а как зыркнет, в натуре волосы на жопе шевелятся. Добре, мовили можна о том, но, о том темным, которого мы имели, да. Ну, да, кочко, то что мне не приложили. Ale celkem нормальные рыбы, е. Co ty hračky, no tak ty si ne, kamaráde. Vydáváte tady nějakou stravu? Dobré, když ní asi jídelna. Fajn, fajn. Čužiš, mary jako kluku. Nazdar kluku. No, na, máš. No, ten kašle, ten má nějakou buribundus. Dáme si, dali jsme tady chudákovi nějakou zlatku, což určitě ho potěší. Aha, my půjdeme tady. Jo, ty vepříci jsou krásný. Jítrničky bych si... to bylo excelentní. Výborně, jdeme dál. Kdo tam? Vilin, ty stoli?
Ne, to není. To není, já to nejsem. Nějaký filin. Filin ulin. Vidíte tohleto, to je tak něco hnusného. To má kozy jak ten kokr španěl uši, ty vado. Hluza. Na co mě pozveš, staříku? Mám v ruce zapalovač. Kdyby bylo něco, dobře, tak nic. Pokračujem dál. Uf, co to je za kytku? Krásná kytka, krásná květina. A jdeme dál, jdeme dál. Dobrý den. Nazdar, ty. No, ty vypadáš, kamaráde. No, spíš ne kamaráde, s tebou bych se nechtěl kamarádit. Hele, tady bude nějaký. Dobře ty, dobře, já, tak to je style, kurňa. Ty jsi měl kolik útra, že tam ta loďka byla, že? No, co s ním budeš dělat, jako? Ty krávek tam zapadl, ty lodě, ale to bylo hustý. No, tak dobrý den. Jo. Já chci munici. Chci munici tady do toho. Určitě chci munici do tohohle toho. Chci munici sem a chci munici tak. Do brokovnice, každopádně. Co je tohle? Čistá konkrétní maslata, pracují bez zasečení. Ty kurva, co to je za munici? To je asi předplatný, ne? To je normálně do koltu, jasně, to je jasný. Asi, ale tady to, co to je za munici? Tyto puškové náboje, na které způsobem prvé světla před první světovou válkou vyráběly. Co se ceněné všemi ostřelovači od doby po třetí světové válce, jasně. To je brokovnice, jasně, na bedu útočné pušky to máme a kuličkovku tu máme. OK, takže já si myslím, že jsme vybaveni na další putování. Tomto zbytek nepotřebujeme. No a jdeme dál. Dobrý den, pane. Běž na místo poběžení krysy, jak to stihneš? Nechci určitě. A když proč sakra ne? Tak a... Čím mám dobíjet ty krysy? Чё, кто со мной забьётся, что он всё мазанёт? А чё ты хороший? Да хоть полные штуки! А если все пойдёт, то нам пола? Да хоть три, ты чё, посёк! Ну смотри, забились! Ага, 8 секунд. То ще? Ага, займёмый спорт. Молодец, держи патроны. Výborně, vyhráli jsme 20, dobrý, vyhráli jsme 10 patron, krásné, tady se zdržím, tady bude můj hazardní duch, co je tady? Tady se na to lidi koukají. Bylo hodně vedle. Počkej, já se tady půjdu. No, dobře, byl jsem lepší, to se dívá. OK, tak tady asi už nic není. Co je tady? No, chvátit. Co se stalo? Ježiši. Ztratil jsem medvídka. Můžu ti pomoct na něj? Tichu, no, vše. No, najdeme tvojho Míšku, najdeme. Neplač. Fáne, se můžu najít, fáne. Já chtěl Míšky pokazat, jak utíry střílejí. A dědě na mě nakřičel a já uběžal. Chudák. Jdu zkusit najít toho medvídka. Třeba to bude nějaký jako úkol. Na střelnici někde. Počkej, ale když na něj křiče, tak museli na něj křičet někde tady. Nemá to být to medvídka někde? To by bylo fajn mu pomoct Klučinovi. Když se tohle jako střelnice, ale to asi nebude jako střelnice, ne? Ne, to není maminka, to je Artyom. Na střelnici, sakra, kdyby to mohli mít střelnici, ušáci z Benátek. Já tady si můžu koupit zbraně. Dobré, co tady máte?
Upravit, že jsme si nějak upravili. Ne. Prodat, vyměnit, upravit. Já nechci, já se chci podívat jenom, jaký máte zbraně. Moment, to moc nebudete mít určitě. Туда нельзя, сюда нельзя. По работу подавай. Чао. Нельзя сейчас. Закрыто. Drzý. Drzý mladenec to je. OK. Opravdu bych rád teda našel nějakýho toho medvídka, no. Pro to dítětko, jestli to teda jde najít. Na střelnici, já ne, nedokážu se, jestli by tady něco jiného než... Já jsem chtěl říct, a mám ho, a on to jsou jeho boty, ne? Tak jo, ještě jednou si to dáme. Třeba není tady někde, ale tady pochybuju o tom, že... No, tady nebude. Tak, vyměníme zásobník a jdem na to. Mám nový rekord? Jo. Tak co, dobrý? Počkej, když jsem tady, se pořádně porozhlídnu, ale není to tady nic, člověče. Tak chlapče, chlapče, máš asi peška. Jo, 40 patron, výborně. Ty brďo, oni za chvíli se mnou nebudou chtít hrát, ale... No, tak fajn, dobře no, tak... Co je tady? Co se děje? Jo, aha, tam je nějaká paní, která tančí. Tak jdeme do toho bordelu tady. Ještě se podíváme sem teda, jestli tady opravdu není nějaká střelnice. Hlalala. Dobré, pět nábojů, výborně, to se hodí. Krásné, krásné, ale... Já nemám práce nic lepšího, než teď ťukat na lidi. To je prostě můj koníček, já za to nemohu. Tak fajn, dobrý den. Chci vybírat nějakýho menu. Čau! Čau, kotě. Neublížu. Jsem tam asi něco hodil. Čuž, moje směla kopla, patrně. A nic, tady se mi líbí. Tak jo, staneme a jdeme dál. Jdeme to prozkoumat. Viděli jste tu medvídka? Ty jsi celá zrzela. Co jsi říkal? Neštvi mě. Je to ten zmrt. Nemáme tady žádný šéf, tak nemohl. Kyslíovi kámoši, víš to jistě? No jasně. Nebezala. Všem jeho kámy musím dát zadarmo, moje ještě mu platit jeho poděk. Holka, ty nemáš jednoduché. Ale tady má nějaký to. Počkat, já jsem se napil teďkon. No nádhera, jako to se musí nechat, jako ty krásné... Vidíte ty pavouky, hnusný, fuj. Čau. Значит так, сейчас рассчитываемся с Кислым. Иду и к товарищу Корбуту. Доложишь, что контейнер с вирусом доставлен на Октябрьскую. Эй, красавчик. Двинули чё дальше, мне... дело не ждёт. Что за... Олка, она маш добрый. Арким тебя си килне. Чего кислая мина? Не по себе мне что-то. Мы ведь пробили там все. Ну ты прямо атас. Ну прямо бешеный. Ну сказал бы... По-человечески, что не в моготу. Что тебе станцевать, сладенький? Говори, не стесняйся. Я сама на выдумке гораздо. Так окей, ну так как тебе заплатим. Устраивайся поудобнее, сладенький. Ну, это мой захват някакий, не аси. Някак умета на то, что живе в апокалипсе, тогда то все таки уси нехат. No, chudák Artyom teda. Až nemáš stání, kamaráde.
Dobré, dobré. To je situace. Tak co, na meště, do kola? Asi už ne. Potřebujeme stihnout to šaška. Ne, nelíbil. Nelíbil. To jsem nic zaplatil? To plký kají zase zaplatil. Já jsem zmáčkl Ečko, Míčko, Včka. Error, to byla chyba. To byla velká chyba. Čekaj, kolik? Dobrý, snad už nebudeš tady nějak moc to se rozšoupávat, holka. Jestli se ještě jednou vohneš, že tě kopnu do prdele. Tak jde, pohoď. Má hrozný vlasy, ty ženský tady mají úplně neskutečně vošklivý vlasy v té hře. Všichni jsou tak vošklivý, ty ženský. No, dobrý, jo. Točilo, ne? Fajn. Konec, holka. O, teď promluví, jestli chci znovu. Ne. Dobré, děkuji ti vřele. Já vím, že... Hej, jestli nadumáš vrnutse... Ve mě tě hledat, holka, vím. No, za to vlasy máte ženě hrozný ženský vlasy. A tam jsou ty šašce, vy na mě počkali. Jsou hodní. Velmi hodní jsou. Škoda toho medvídka, že mu nemůžu najít. Nevím, nebudem to zdržovat. Jdeme na to. Tady se nemohl jsem, ne? No, teď mohu. Jo, běž tohle chodbou, OK. A co bych to tady? Ačkej, já si vemu. Nože, tak. A vypneme to tady. Vypli prout. Sakryš. No, sakryš. Mladý pane. Já tričím se ale háže do prkínka ty konty ty nože, sakra, nevím. Oh, on jde tady. Počká, ho obejdu takhle, že se neotočí. Nechci tohle zbraně, ale chci náboje, ok, díky. Oh, tady jaký někdo jde. Sakra, vás tu je. Haha. Tajný agent Caspi. OK. Prostě jdeme. Můžu to vylíst? Nemůžu. Víte, jak jsem tajnej? No proto. Co to má za zbraň? Pá zajímavě. Brokovnice. Jo, brokovnice, dobrý. To vypadá líp. To se mi líbí daleko víc. Má tlumič i laser. Takže super. Ty ho asi najdou, co? Bože, suka!
Видите его? Už o mě vědí. Počítám. No, už chodí. No, nevadí. Snaha byla, ne? Hej, ty vole, si dáš stranu na své brokovnici a nic. Co ty krysy, ty vole? Ok, další pána holení. Nepadl FPS, co je, prkínka? To je asi pěkně, pěkně, já se olootujem, vylootujem. No, budeme se pomalu loučit. Až tady teda doděláme tohleto. Podle toho, co po nás tady ještě budou chtít, páni. Projdeme si to tady. A já z toho otevřít. Očividně ne. Jo, ale tady já jsem mohl projít takhle. Takhle jsem mohl zezadu šoupnout. No, dobře, ano. Tak to jsem zase zfejlil. No. Ještě tu někdo je, ale. To už teďko ale... To už teďko nejedno. Jo, má jenom zbraně do prkínka, nemají nic. Kde seš ty hulibrku jeden? Ty hajzle. No, to bylo dobrý na to, že mám 26 FPS. Byl horší, ale dostali jsme ho. OK. Já bych si chtěl rád vrátit. A nakoupit si zase ty. Čekaj, zase ty, já se asi vrátím. Schválně, kolik máme nábojů? 640, to ještě furt dobrý, ale... Hej, co to je tady to? Hubičky nějaký. Co to je? Kuk. Ty vole, tam prošel. Vždycky, když jsem měl být ten křížek, tak střílím jak šílený. Dobrý? Dobrý. OK. Já si schválně zkusím tady pro ty. Pro náboje si se nebudu moc koupit. Kudy se leze pryč? Tady? Ne. Tak škoda. Prostě budu muset víc s tím, co máme. Já se ho nic dělat. Tady jsem mohl projet, no, je pravda, že tady to bych se dalo dát. Určitě by střelil bez výstřelu. Prostě povraždit nožem jenom. To by určitě šlo. No, bohužel, to už se nám nepovede momentálně. Tak, a co teď, kamarádi moji? Co teď? Nic. Nic do prkínka. To já nevidím žádný loot, nebo jen samo loot, žádný bedny, do který bych se mohl vypnout. No nic, se kašlem na to, nebudem to hrotit. Jdeme dál. Kuk. Odhoď zbraň. Ahoj. Nádaže, koho já vidím. O, chlapkač. Раньше надо было суетиться. Архиполезные ребята эти твои черные. Товарищ Корбут давно на них глаз положил. Их если приручить, да на врага выпустить. То есть меты коммунистической. Спокойно, спокойно. Твоя взяла. Что теперь? Раз ты черного ищешь, он тут недалеко на Октябрьской. Могу провести.
На этот раз без сюрпризов, обещаю. Лежать, суки! Артём? Не. Ах ты, сука! Сабо! Мы на смысле опад, но... Ушёл, гад! А чего шкура. Ты сам на склад ломанулся? Меня позвать не допёр? Ну ладно, так тоже ничего получилось. Только теперь валить тебе отсюда надо. Okay, no. В темпе. Я тут один ход на поверхность знаю. Правда, там наверху болото, но пройти можно. Пожина? Идем быстрее. To není dobrý. To fakt není dobrý. Já se půjdem tudy. Předpokládám, že půjdeme tudy. Už začínám chraptit. Za sebou dneska teď momentálně 3 videa. Natočil jsem Agricultural Simulator, Farming Simulator a teď vlastně ještě tohleto. Takže opravdu už toho dneska je hodně a tady to vlastně bude si už poslední, protože už je opět 1 hodina v noci. A což konec konců vidíte na hodinkách Artyoma. Přesně 55, ano, úplně přesně. No a ti pomohl, kdyby řekl. Jdu asi na povrch. To máš na ty, za ty zmetky, aha. Co se bude, co se to bude na se, fešák. Ty jsi klasný kluk. Výborně. Super, takže jo. Asi vylezem nahoru tedy. Jo, vylezem nahoru. No a pomalu se budeme loučit. Jestli mám kliku. Ještě naše povím všechno, co vím a poplavuji o tom nějakém si testu, který mají v plánu provést. Pak budu pokračovat dál na Okjabrskou. Jo, mají tam mě toho temného. Výborně. Takže jo. Polezeme nahoru a tam se rozloučíme. Krásně to udělané, ty kapky na té masce, to je úplně bomba, to se mi hrozně líbí. Nevím, proč jsem to nevrál, ale tady to mi něco říká, tady to tenhle pohled. Ano, vem si mastičku, mastičku, no. Masku si vem prostě a... Bude to fajn. Вот оно, a jsme tady. Bažina. База на другом берегу. Церкви. Отсюда не видно. Переправа тут, паром с лебедкой. Надо будет заправить. Co? За горючим придется сходить. В самолете или в скроне на заправке должно быть. В воду не суйся, сожрут. Да, он выслежит. Tak, já se omlouvám, mě to spadlo, hra, z ničeho nic, prostě odkopla do Windows. A ne, že by spadla, ale prostě mi schodila hru do okna, nebo do lišty dolů a prostě jsem to chtěl aktualizovat, nebo zase zpátky najet, tak bohužel spadla hra. Takže nedá se ho nic dělat, nevadí. A myslím, že o nic jsme nepřišli. Já to teda v tuhle chvíli ukončím, tento vlastně návrat k metru Last Light a budeme pokračovat vlastně putováním bažinou v dalším díle. Takže já se ještě jednou pro tu chvilku loučím, mějte se fajn, pokud se vám líbilo toto video, dejte prosím like. Pokud chcete pokračování metru Last Light, dejte samozřejmě také like, napište komenty. Pište, lajkujte a my se uvidíme samozřejmě u dalších videí. Mějte se fajn a zatím starec lidi.